je mimo. To jsou lahodné M&M. Oj, někdo jde. Musím rychle schovat, než se dobroty. Dobré odpoledne, sestřičko. Mám se fajn. Ach ne, zdá se, že něco tuší. Ne, vůbec to není tak, jak si myslíte. Co se to tu děje? To je hrůza. Asi si zapomněla na naše pravidla. V nemocnici žádné sladkosti. Obávám se, ale tohle budu muset všechno zabavit. A tohle taky. Tak to už je lepší. No, tak to jsem bez všech svých dobrot. Počkejte chvíli. Jasně. Úplně jsem vzpomněla na ty M&M's, které jsem si schovala do sádry. Tak jsem se bála, že vás ztratím. Není nad mé oblíbené čokoládové bombonky. Cože? To je všechno? Myslím, že mám nápad. Co to má asi mé za lubem? Jasně. Tak těžké chvíli mohou pomoci jen kamarádi. Majku, pospěš si. Musíme zachránit naši kamarádku. Na tak nebezpečnou misi budeme potřebovat hodně svačinky. Jdeme na to. Kam si myslíte, že jdete, mladíku? V nemocnici nebude žádné jídlo. Nikdo neříkal, že to bude sadný. Dobrý den. Jak se daří našemu miláčku? Pojďte dál, doktor už čeká. Vypadá to, že náš Mike dostal nápad. Mike neskládá všechny svačiny do batohu. Zavře ho. Paruka. Páni, to tě sluší, Majku. Co bude dál? Trocha retěnky. Tahle barva je tak zářivá a krásná. To je ono. Teď se vezme batoh a otočí ho na břicho. Myslím, že za chvíli prodím. Musím projít. Ne, moje dítě nemá rádo, když se někdo dotýká. Děkuji. Páni, opravdu vyšel Majku šílený plán? Vypadá to, že mě zatím nic netuší. A co tohle? Jo, Mikeovi se povedlo všechny přichytračit. No, je čas dostat zakázané zboží. Páni, to je spousta dobrot. Vypadá to, že mi na spolubydlící by taky chtěla nějakou svačinku. Tak proč se nepodělit? Tady máte. Ups. Počkejte. Co tam máte? V nemocnici nebudou žádné dobroty. Budu vám muset toho čipse zabavit. To už je lepší. Páni, vypadá to, že jeden z pacientů je opravdu nemocný. Potřebuje pomoc. Doktore! Rychle, nestrácejme ani minutu. Doufám, že si pacienta podaří zachránit. Do sálu, honem. Co je s ním? Mio, vypadá to na jednoho z těch kámošů. Co dělat? To nemůžeme nic dělat. Vypadá to, že se zpamatoval. Páni, opravdu to, že nebyl plán mé jiných kamarádů? Tyjo. To je spousta dobrot a je jich tu pro všechny dost. Hurá, to je opravdový svátek jídla. Sousedko, chytej. Oj. Jo, dneska nemají všichni štěstí. Oj, sestra to určitě viděla. Bude muset jménem zabavit. Hej, sestro, jste v poho? Myslím, že mám další geniální nápad. Yes! V tomhle obleku mě určitě nepoznají. A dám si sem jmenovku, aby to bylo věrohodné. A je to. Co to má Mike za lubem? Vaše směna skončila před 20 minutami. Nebojte se, můžete jít a v klidu odpočívat. A toho se mi bude hodit. Promiňte, slečno. Sestra má teďka lepší věci na práci. Miluji Haribo medvídky. Mňam, mňam, mňam. Ojojoj, já tu nic nemám. Mia asi zase nepoznala Majka, protože tentokrát má podobu zdravotní sestřičky. Majku, to jsi ty? Teď už se zase Mia může užívat dobrot. Jo, ale dělat se s druhými se nikdy fakt nechce. To je vynikající. Ojoj, vypadá to, že kamarádi mají potíže. Sestřička. Odhalila Majkův plán. A teď už mu zbude jen jeden. Běžet, a to rychle.
Oh, tak mě bolí hlava. Žádné sladkosti. Musím ty medvídky zabavit. Jak může být tak těžké zpamatovat se jedno jednoduché pravidlo? A Mike má zase nové nápady. Co se chystá udělat teďka? Košile, kravata, plášť, paruka. A teď brýle. Tak to je ono. Mike se rozhodl vplížit do nemocnice převleku doktora. Doktore, to jste vy? Dneska se cítím tak špatně. Potřebuji vaši pomoc. Asi se mi rozkočí hlava. Prosím, jděte mi do pořádku. Jasně, vždyť jsem doktor. Co si mám vybrat? Tohle by mohlo pomoct. Tady, vezměte si tuhle pilulku. Za chvíli se budete cítit líp. Vypadá to, že doktor Mike má problémy. Sestra si brzy uvědomí, že to není pilulka, ale bonbon. A doktor Mike ve skutečnosti není? Není doktor. Zůstal mu zase poslední plán. A tady ještě nikdy nesklamal. Chudák sestra usnula při práci. Od takhle intenzivní práce se rychle unaví. Tady zase Mike. Sestřičko, měl by se brzy probudit. Cože, se nesmíte? Dobrá. Běžte dál. A co je toho na podlaze? Zdá se mi to, nebo to je? To teda ne. Ukaž mi, co tam máš. A to byl tak dobrý začátek. Tentokrát ne, Majku. Sestra je skutečný profesionál. Jak se jí to vždycky povede všechny odhalit? Jakoby viděla skrz všechny pacienty. Kde pak to je? Ten pacient má na sobě zajímavé oblečení. Wow, to je čaroděj. Tyjo, jak to udělal? Neuvěřitelný. Zdá se, že sestra je tímto zádným naštíkem ohromena. Nezamiloval se do něj? Prokouzl kolem recepce. Vypadá to opravdu na čaroděje. Náš tajemný host prokouzl do mějně pokoje. Dobrý den. Kdo se tu skrývá pod tou maskou? Mike, jasný. To jsi zase ty. A zase mu povedlo propašet do pokoje sladkosti. To byl skvělý trik, Majku. Pohodně, vypadá to už tomu dalšího čaroděje. Čarodějnická party! Tak takhle se nám propašet sladkosti fakt nepovede. To má nejdůležitější vychytralost. Amazaný Mike vám teďka ukáže, jak to dělají profíci. Stačí pár jednoduchých triků a tahle ruka plná sladkostí padá jako opravdová. Moje ruka, strašně to bolí, sestřičko. Potřebuju pomoc. To strašně bolí, nežejte na mě. Děkuji. Mio, viděla jsi to? Zomnul jsem si ruku. Strašně to bolí. Promiň. Mike by měl být opatrnější. Je přece v nemocnici. A tady jsou dlouho očekávané dobrůdky. Bravo, Majku! Tady je to jako honný skytos. Když ležíte v nemocnici, je sladkosti a můžu zvednout náladu, že jo? A taky skvělí kamarádi. Tady jsou mé lístky. Dobrá, běžte dál. Páni, nemůžu věřit svým očím. To není ženská, ale bohyně. A jde ke mně. To je krasavice. Máte tu takový vedro. Tady je můj pas a lístek. Děkuju. Dnes se mi rozhodně mužské pozornosti nedostává. Mějte se hezky, chlapci. Já musím nastoupit do letadla. Běžíme, možná, že ji stihneme. Kam si myslíte, že jdete? Dejte mi vaše lístky. A to je moje letadlo. Ta má skvělou postavu? Ne jako já. Páni. Konečně. Už se nebaví chodit s těma věcma. Tady jste, moji miláčkové. Máme, co se po vás tak stýskalo. Falešná. Letíme na výlet, krasavci. Dobrý den, váš lístek. Všechno je v pořádku. Ale bohužel se sebou nemůžete vzít toho psa. Stejně jako ostatní zvířata. Mám skvělý nápad.
a skvělý klobouk, do kterého schováme hroztomilého králíčka. Ahoj, ahoj, Bobby. Nebojte se, on zůstane se mnou. Váš pas, madam? V pohodě. A teď projdu malou kontrolu. Cože? No a je to. Domácí mazlíci jsou na palubě přísně zakázané. Ale nebojte se, váš mazlíček na vás počká a zůstane tady, dokud se nevrátíte. Dobrý den, pane. Mohu zkontrolovat vaši pokrývku hlavy? V tom případě vám ukážu jeden trik. Hokus pokus a pas se objevil tady. Páni, to není možný. A teď mi rychle ukažte svůj klobouk ke kontrole. Divný. Promiňte, můžete jít. Zadu taky nic není. Dobrá, no. Zdravím vás. Pojďte rychle dál, pane. No, můj králík tam zůstal úplně sám. Promiňte, milá paní, ale já vím, jak vám pomoci. Stačí malý trik a váš chlupatý kamarád tu bude hnedka s námi. Minutku. Myslím, že ho mám. Tady je. Páni, děkuju. Teď můj chlupáč letí se mnou. Pomazlící žádné stopy. Můžete jít. Dobrý den. Tak, tak, dokumenty jsou v pořádku. Ale na ten košík se budu muset podívat. Ale ne, je v něm moje kočka. Vím, co dělat. Pane, už jsem někdo řekl, že máte skvěle vystouplou bradu. Mohu si vás i fotit? No, proč ne? Jen chvilku. Nejdřív si musím projít vlasy. Teď jsem připraven. Skvělý. Povedlo se. Teď je důležité, co nejdřív nastoupit do letadla. Promiňte, už musím jít. Hej, co je to? Prázdný košík? Cítím, že v něm něco bylo. Dobrý den. Prosím, pojďte dál. Paráda. Tady je moje místo. No, teďka už tě můžu pustit ven, kočičko. O, to je dost milá kočička, můžu si ji pohladit? Jasně. Taková hodná kočička. Oj, co je to se mnou? Mám se alergii? Hepčí! Dobrý den, příjemný let. Dobrý den, podíváme se na naše dokumenty. A pěkně oskenujeme. Berete svou nějaká zvířata? Asi ne, tak prosím. Počkat. No, mám mě. Žádné výjimky. Zvířata jsou na palubě přísně zakázána. Ach jo, to je škoda. To jsou ale přísná pravidla. Sadím se, že sebou nesmím vzít ani žábu. Musím ho na něco vymyslet. Mám knihu, kterou jsem dočetla, což znamená, že ji mohu trochu upravit. Toho čas příběhu se mi nikdy nelíbila. A teď dáme žábu dovnitř. Úžasný. Můžu jít ke kontrole. Tady je můj lístek. Můžu jít? Hned poté, co projdete skenerem. Vypadá to čistě. Dobrá, běžte dál. Vítejte na palubě, prosím. A tady je moje místo. Batoh dám nahoru, aby mi nepřekážel. Tak, jsme připraveni ke startu. Fuh, nenachytala nás. Jak se máš, má zelená krásko? O, co to je? Přistalo mi to na hlavě, pomoc! Dobrý den, tady je můj lístek. Jak se máš, Kešo? Jsi v pohodě? Je mi líto, ale Kešo se nikam nechystá. Alespoň na letadlem. Mazlíci jsou na palubě zakázány. Slyšela jsi? Domácí mazlíci nejsou povoleny. O, mám nápad. Jdeme, potřebuju tou pomoc. Tak je to lepší. Dobrý den. Vaše lístky, prosím. Ojoj. Myslím, že ještěrka šla na procházku. Pane, je sami všechno OK? Jo, všechno je v pohodě. Ne, je to nesnesitelné. To tak lechtá. Co je to s ním? A to jen tak. Prosím, si vzpomněl na vtipný vtip. Že jo, Alexi? Nějak se mi tomu nechci věřit. Ale počkejte, co to tam máte? Já to věděl. Pokus o přenesení zvířete na palubu. Oj. Podívejte, co tam je. Vypademe odsud rychle. Co, kam se poděli? Nevíme. Oh, ztratil jsem je. Dobrý den, tady je můj lístek. Všechno je v pohodě. Nebo ne? Zlatá rybka?
Vidíte, vzít si svou nemůžete. Dejte mi prosím tu rybu, postarám se o ní. Nemůžu uvěřit, že se musím rozloučit se svým miláčkem. Je tak citlivý. Mám nápad. Uhněte z cesty. Tady jsou moje dokumenty. Pusťte mi na palubu a rychle. Co ještě tohle? Žádná zvířata na palubě. Ne na mé směně. Jej. Jak se opovažujete? Prosím, běžte, omlouvám se. A tady je moje místo. Zdá se mi to, nebo mi něco sičí ucha. Ale... běžte dál. A vy stůjte. Snad se ničeho nevšimne. Tady máš chrastítko. Podívej, jaká to je sranda. Cože? Promiňte, už to chápu. Já půjdu. Kdy už se uklidní? A ta hračka je zabavná. Dobré odpoledne. Podívej, to nemůžeš. Nemůžeš sem chodit se zvířety. To jsem nevěděla. Co mám dělat? Do krabice. Prosím vás, do krabice, zatíčko. Brzy se ti vyzvednu. A zatím jsi tady. Ach jo. Co, já mám kočku? Co mám dělat? Nemůžu jí tu nechat samotnou. A, mám nápad. Schovám si ji takhle pod mikinu. O, doktore, já jsem těhotná. Jsem hluboce těhotná. Puste mě. Musím vás poslechnout. Ojojoj. A co je to za zvuk? To ti neprojde. Vím, co máš pod tou mikinou. Je to kočka. Ne, neberte mi kočičku, prosím. Hej! Počkejte, co to tam máte? Musím to zkontrolovat. Co pak to tu máš? Želvu? S želvama sem nemůžeš. Takže půjde do krabice. A ty půjdeš bez ní. Protivný doktor! Běžte, běžte. Co, můj oblíbený švábík? Jak tě pronesu do nemocnice? Jsi tak roztomilý? Jasně. Zahraj, jak by mě bolela hlava. A pane doktore, mě tak bolí hlava. Nechte mě projít. Jistě, běžte dál. Ahoj, co to máš? Podívej, propašovala jsem sem kamaráda. Tady je, vidíš? Můj chlapeček. Chceš je vidět? Ne! Ty nic nechápeš, je to můj miláček. Dobrý den, běžte dál. Děkuji. Počkejte, co to máte? Nemůžete sem chodit se zvířety. Dejte to sem. A běžte dál. Ne, můj šnečku, já tě to nenechám. Hned něco vymyslím. A mám nápad. Tak, hezky to počkej, miláčku. Obleknu se oblek a budu přestírat, že jsem kuchařka. A klobouk. Tak, na dno hrnce dám šneka a přikryju ho kaší. Myslím, že se mi povede ho tak pronést do nemocnice. Je to perfektní. Co to máš? Podíváme se, co to vezeš. No, to je prázdné. Fuj, to je nechutné. Běž dál. Povedlo se. Něco dobrýho. Dej to mi, prosím. Prosím. Fuj, to je hnusná kaše, to nebudu jíst. V klidu. Podívej, co tu mám. To je krasavec, viď? Chceš si je pohladit? To je zajímavý šnek, skvělý. Počkejte, co pak to tu máte? To sem nesmí. Dejte mi to a běžte dál. To neroste, milý. Dovol bys ti pohladit? A co mám dělat s těma rybkama? Chci se soupropašovat. Jo, já taky něco umím. Vezmu si župan a vezmu si taky tuhle věcičku. Moje milé rybičky, já vás neopustím. Doktor si toho ani nevšimne. To jsem skvěle myslela. Dobrý den, jsem zdravotní sestra, puste mě prosím. No jistě, běžte dál. Povedlo se. A my si s tebou budeme hrát. Dobrý den, už je čas na kapačku. Ne, podívejte se, co mám. Naliju to do sklenice, to už je lepší. Miláčku, moje milá rybka. A tady je druhá. Moje zlaté rybičky, podívejte se na ně. To jsou tvoje zlaté rybky. Díky za vodu. O, co to je, ryba? Jak se sem dostala?
Ty jsi vypila rybu? Běž to dál, prosím. Ó, to je ale kráska. Neuvěřitelné. Nikoho takového jsem ještě nikdy neviděl. Asi jsem se zamiloval. Wow, z takové krásy se asi rozplynu. Dobrý den, musím se dostat tam. A vy se zkameněli? Tyjo. Zachraňte mě. Pomoc. Jste směšný a já jdu. Já taky. Kam jdeš? Stát. O, dobrá, běž dál. Tak jsem konečně tady. Taky na mě hází pohledy. A víš co? To jsou moji křičci. Moji sladcí miláčci. O, jasný, chápu. Teď si sami budu hrát, moji milovaní. Mám vás tak ráda. Ale, vy spíte v práci nebo co? Hele, se psem sem nesmíte, vidíte to? Dobrý den, můžu už projít? Jasně, běžte. No to teda ne. Svojí krysu nikomu nedám. Co mám dělat? Myslím, že mám nápad. Tady to je mříška. Teď ji sundáme. Tak, zalez tam. Jsem si jistá, že nejdeš stranou cestu. Super. A teď musím projít přes toho doktora. Dobrý den. Co máte v kabelce? Ukažte mi to. Co? Sýr? A to je všechno? Jo. Mám moc ráda sýr. Díky, pane doktore. Tak, a kde pak je mříška? Tady je. A kde je můj sýr? Zrovna se mi teďka hodí. Co to tam dělá? Nechápu. No, kde je moje krysa? Už se sem asi dostala. Tady je můj miláček, drahá, ahoj. Awesome. Teď si tě můžu pohladit, jsi tak roztomilá. Miluju tě. Stop, žádný mazlíčci, vidíte to? Jak to je můj miláček? Pane doktore, prosím. Rychlo do krabice. To je hrozný. Odpusím mu sladký dráčku. Jak je děsivý, běžte dál. Ne, mám psa. Co mám dělat? Můj milý pejsku, já tě to nenechám. Vymyslela jsem to. Tak, tohle ze sebe sundám. Tohle trochu opravím. Teď si vezmu prut a trochu ho proměním. A poslední brýle. No, to je co? Vypadám jako slepec. Pojď, kamaráde, jdeme. Hej, madám, se psem jít nemůžete. Vy jste slepa. Promiňte, běžte dál. Oj, můj míček, spadl. To snad ne. Co? Co se děje? Počkej, kam jdeš? Ne. Já ničemu nerozumím. Já tě si nedoženu, neutíkej mi. Co to je? Co se to tu děje? Já tomu nerozumím. Už jsem unavená, nech toho. Hurá, mám ho, chytla jsem ho. Já ti ukážu, doktore. Takže nejsi slepá? Takhle nejsi psem. Och jo. Ahoj všichni. Chci opravdu něco dobrýho. Páni. Tento obrovský Kinder Surprise bude stačit. Počkejte, nedostanu peníze. Ach, já jsem si myslela, že aspoň nějaký mám. No. Možná, dokud se nikdo nedívá. Ten Kinder si vezmu pro sebe. Děti, to je čokoládové vajíčko. Hotovo. Omlouvám se, zapomněla jsem si doma peníze. Teď já i Billy, můj pes, pro ně zajdeme. Bye. Říkáte pro peníze? A proč máš takový psycho? Billy, gratuluju, povedlo se nám to. Teď je to vejce naše. Stop. Víte, že krása špatné, že? Za to budeš určitě potrestán. Ne, Billy, vezmu se tě sebou. Jak bez psu? Co mám teďka dělat? No. Bez Billyho nevydržím ani pár hodin. On je ještě malý. Můj maličký. Co se to tam děje? Milo, spěchám ti popohopřát.
Nastal den tvého propuštění. Konečně, hurá! O, tohle je moje šance. Doufám, že ta milá mému vzkazu porozumí. Milo, počkej, mám pro tebe nabídku. Je tam vypsána štědrá odměna. Jmenuji se Alex. Tak to beru. Je tak skvělý být na svobodě. Páni. Hnedka seženu Alexovýho zvíře. Stát, kam jdeš? Zdá se mi, že vypadá to dost podezřele. Co máte pod tou helmou? Já? Nic, vůbec nic. Tak se na to podíváme. Sundej stupit mou helmu. Máte tam? Cože, nic tam není. A je to. To jsem padala zbytečně. Promiňte, prosím, běžte dál. A tady naše umyvadlo. Nevím, proč ale vůbec nefunguje. Nemůžu si mít ani obličej. Provedu bez problému. Nebojte se. Jsem čistá. Čistý. Nemám u sebe nic zakázaného. Hned vám to opravím. Nejdřív potřebuji tu obrovskou věcičku. Skoro to mám. První, jsem druhá. Prosím tě, říkala jsem tě, aby se mě byl tvrdý. Zatím se budete telefonovat? Dám miláčka na místo určení. Běž, myško, Alex na tebe už čeká. To je strašný. Odkud jste vzali myši? Musím to potrubí vyčistit. Už to skoro mám. Je, myšičko, ty jsi zase tady? Asi tě Alex nehledal. No, jak to jde? Minutku. Odkud jsi vzala ta voda? Pomozte! Co se děje? Po takové vodní proceduře tu určitě žádné myši nezůstanou. Jsem celá mokrá. Vy byste měla vědět, jak se chasat s potrubím. Kde jsi vzala ta myš? Jaká myš? Myslím, že už musím jít. Mám před sebou spoustu práce. Věděla jsem, že je to něco špatně. No počkejte. Ahoj. Stát, kdo jste? Nebojte se, jen se přinesla jídlo. Fakt? Tyjo, to jsou hamburgery, wow. A kuře z KFC, to miluju. A co tam ještě máte? Ne, neotevírejte to. Proč se tak obtěžovat? Radši si vezměte tenhle balík KFC. Dobrou chuť. A já půjdu nakrmit ostatní. Alexi, ahoj. Přivedla jsem ti tvého kamaráda. Koukej. Kamaráda? Co? Tohohle králíka jsem ještě neviděl. To není můj Billy. Máš to všechno popletené. Konečně dobrý oběd. Stop. Proč je tu králičí srst? Já ukážu tomu padouchovi. To jsem si mohla myslet. Možná toho necháš konečně? O čem to mluvíte? Mám jen jídlo. To se nedozvíme. Navrhuji, abychom zahráli hru. Hádejte, kde jsou hamburgery. Co to děláš? Kde je ten králík? Musím si vzpomenout. Jasně, je tady. Nic tu není. Tak tady. Ne, tady jsou dobrý hamburgery. Tak je tady. To nemůže být pravda. Právě jsem ho viděl tých rukou. Myslím, že se nám to jen zdálo. Vůbec si mě tu neváží. Myslím, že už půjdu. Dej mi ten hamburger. Musím se nasvačit. Fuh, prošlo to. Králíčku, ty jsi takový pašák. Nemyslela jsem si, že jim pod tím kloboukem budeš sedět tak klidně. To si snad užila i srandu. Stát, kdo jste? Hodně připomínáte Milu. Myslím, že se dost podobní. Kdo je to? Já jsem přišel vymalovat stěny. Vidíte? Ta stará barva už to vypadává. Je na čase to předělat. No jo, máte pravdu. A co je v tom balíku? Možná, že tam vůbec není žádná barva? Ale je tam barva, podívejte se. Dobrá. A teď mi ukáž ten váleček. Ojoj, teď mě odhalí.
A to bolí. Někdo mě kousl. Co to bylo? Teď mě opravdu strašně bolí palec. Já ti teď ukážu. Jen si na zdržeň. Snadno. A... Au. Stejně tě chytím. To je pěkná rozcvička. Raz, dva, tři, čtyři. Divný, co mi tak lechtá. Pomoc! Aha, pomoc! Alexi, co je to s tebou? Odkud se ve vězení vzal ten roztrmelý chlupatý křiček? To je tvůj Billy? Co ne? To zase není můj Billy. Teď ti dám lekci. Podívejte se, tam něco letí. Stát! Stejně utekla. Slibu, že tě chytím, milo. Halko, něbeš jenom dívku. Jak vtipný. Dej mi toho křička. A tiše seď. Teď mám taky malého kamaráda. Budu mu říkat Denda. Doufám, že se zkamarádíme. Ty můj maličký. Ahoj. Stát. Se zvířaty se sem nesmí. Ale to je Čiči. Pomáhá mi dělat kouzla. Máte ráda kouzelnické triky? Umím spoustu věcí, ukážu vám to. Ne, nejsme tu žádné blázny. Sbohem. Vy se hodně pletete. Já mi ukážu, což nedokážu. Při pohledu na tento amulet usnete. Raz, dva, tři. Zafungovalo to. Jsem tak dobrá. A můžem jít. Alexi, podívej, co je zase Billyho? To zase není on. Ale mohl by být užitečný. Má klíč od mé cely. Jasně, můžu ti pustit ven. Rychle, ty si to musíš. Hotovo. Hurá, jsem volný. A to vše díky opici. Jmenuji se Čiči. Chvilku, musím se převléknout. Nedívám se. Neboj se, jsem v trenkách. Myslím, že Čiči vypadá trochu jako já. Když to zůstane místo mě, můžu v klidu strhnout. A nikdo si toho na ně nevšimne. To si pěkně myslel. Nikdo tu není. Je čas o co vypadnout. Tiše, tiše, tiše. Oj, co jsem to udělal? Běžíme! Co se to děje? Odkud se ozývá ten hluk? Tak, tak, tak. Kde je Alex? Co se to tu stalo? To je hrůza. Ten čaroděj ho proměl v opici. Je mi nějak špatně. Ahoj, můj malý Billy. Moc jsi mi chyběl. Mám tě tak rád. Miluji svou práci. Můžu klidně celý den sedět, nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den, přišel jsem k vám na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme, nashledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunejte si kohoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně. Vypadá nějak divně. Tady je, doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že jsem nic nespletla. No co, je to on? Wait a minute. Můj kámoš? Ne, to je kočka. A můj Jerry je... Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i někdy se správným lékem. Hned ti dám a bude to s tou alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak se poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala?
No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načapali nás. Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oblek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejlepší tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete KitKat? Páni, díky moc. Ale nemyslete si, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takových jako je vám 10 na každém prstu. Nechte mě to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám tvé kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našel jsem celé tři zlaté rybky. Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? To není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nimi mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme na lahově opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžu tě pustit. Běž. Ale počkej, stop. Nemohl bys se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židla? Ano, to se stává často. Všechno jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna tu máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Andymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůže mi s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je, sakra? Vypadá to, že se budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? What? Co se stalo? Odkud se to vzala, Krysa? Dokud není pozdě, musí vypadnout. Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Musíme ho dát do cely. Páni, všichni ho hledají už moc dlouho. No tak, cely jsou tam. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. Ano, tady je. Na co jsi rád? Jerry? Ale to je Fredka. Je strašidelná. Toho není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my si odskočíme.
Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Pusťte mě, přinesl jsem jídlo pro vězně. Hej! Doufám, že to nemáte žádná zvířata. Okay. Měli jsme tu nedávno potíže s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by to mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. What? Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád, je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod pokrytí, oni jsou tam. Ale to ne, nic tu není. To nemůže být, něco tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prostě mi dala jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici. Stůj, kam jdeš? Víte, jak Andy muž, jsem jeho žena. Máme rodinu a malé děťátko. Můžu jít k němu? Chybí nám. Máte dítě? Jistě, pojďte. Andy, ahoj, to jsem zase já. A zdá se, že tentokrát fakt mám Jerryho. Proč se neřekl hned, že to je pes? Jerry, konečně se se mnou. Ty jsi mi tak chyběl. Pojď ke mně. Hned. O, nevejde se tam. A chytni ho, on utíká. Miluju párky. Co se zase stalo? Proč se naše stanice proměnila v zoologickou zahradu? Hej, pejsku, kam jsi vydal? A zabij mě, pomoc, byla jsem napadena. Vypadá to jako šance pustit Andyho na svobodu. A tady jsou klíče. Můžeš je pustit ven? Jo, hned, budeš na svobodě. Stačí nám vybrat ten správný klíč. Myslím, že vím, jak ho uklidnit. Nechceš párek? Věděla jsem, že ho budeš štít. A teď mazej. Taky si posedíš. Tak, tak, a vy tu děláte co? Nic vlastně, prostě jen stojím. Tak, kamaráde, budeš se s páníčkem. Budete sedět spolu. Hurá, Jerry, konečně jsme spolu. A já můžu jít domů. Ne, udělala se nám tu z věznice zoologickou. Za to ani tebe neuškodí si trochu posedět. Teď už se rozhodněte, nebudete nudit. A já jdu na oběd. No a je tak stát. Kdo jste? A proč jste tady? Jsem doktorka. Jedná se o plánovanou prohlídku vězňů. A co to máte v tom kufru? Podívejte se. Možná, že se na vás taky podíváme? Ne, to nemusíte. No dobrá, já půjdu. Už vidím nemocného. Nemocného? Nebuďte směšná. Koukněte se na něj. Je zdravý jako rybka. Alexej, jsi nemocný. Já? Ach ano. Okay. Já jsem tak nemocný. Bolí mě srdce. I psycho, co je to se mnou? Doktora! Jo, asi opravdu potřebuje pomoc. Běžte dál. Děkuji. Ahoj. What? Konečně, máš ho? Ano, našel jsem tvého malého.
staré dobré dvojité dno mě zachránilo. No, tady je. Vem si ho. Je pěkný. Až na to, že to není můj kámoš. Hepčí! Dej ho pryč. Jsem alergický na kočky. No, a je to tady. Teď mám ještě hepčí. Teď mám taky vyrážku. Aj. Myslím, že si kočička našla dalšího kamaráda. Jdu chytit toho výtržníka. Co je to? A něco se hýbe. To znamená, že někde je zvíře. Není to tak, jak si myslíte. Zrzonku, neodíkej už tak daleko. Omlouvám se, došlo k mámu nedorozumění. Půjdu domů. Ach ti doktoři. Já najdu tu milovnici všech koček. Stát. Ups. Ahojky, přišel jsem uklízet. Musím ti zkontrolovat. Zdá se, že je všechno v pohodě. Ale něco je špatně. Jsem si jistá. Ukaž mi, co máš v balíku. Z balíku? O čem to mluvíte? A vůbec, podívejte se, jak je to tu špinavé. Puste mě. Jen opatrně. Myslíš si, že je to všechno? Ještě jsem tě neprohlídla, uklízečko. Alexi, hej, rychle se podívej. Myslím, že jsem našla tvého miláčka. Tentokrát jsem mu musela propašet balíku. Je tohle zlaté miminko tvoje? Tady máš. Zlaté? Je to ryba. Jasně, že není moje. Co? Jen tak nejeď. Ne, všechno jsem vylila. Musíme něco udělat. Rybko, je mi líto, ale nemám jinou možnost. Hotovo. Co se to tu děje? Slyšela jsem křik. Alexi, co je s tebou? Prostě mám jenom průjem, promiňte. Hoj, prostě to neřekl hned? Pojďme pryč. Je to trochu trapné. Fuh, vyšlo to. Ty jo. A ty ryby se tam nějak zalíbilo? Kdy najdeme ho kamaráda? Moc mi chybí. Nikoho jiného už se nepustím. Kia! Všichni ode mě dostanou nakládačku. Ups. Dobrý den. Jdu provést rekonstrukci. Vidíte? Dokonce mám s sebou celý kufr nářadí. Ukažte mi, co tam máte. Snadno. No, mám tu vše, co potřebuju. Skutku. Jasně. Když už jste tady, můžete mi pomoci? Mám zlomenou nohu od židle. Jistě, že. Pomůže mi ta nejobyčejnější lepící páska. Nic pohlivějšího neexistuje. Jste si tím jistý? Dobrá. Pojďte se mnou. Ukážu vám, co je tam rozbité. Už to skoro mám. Už jsme tady. Myslím, že na to zvládnu sám. Ještě jsme nedošli. Máme problém v této cele. Není tu vůbec žádné světlo. Okay. Musíte tam dát žárovku. Myslím, že to zvládnete. Tak tu máte. Let's go. Jo, jo, chápu. Hej, Alexi. Nechceš uklidit celu? Chtělo by to je příprav. Myslím, že díru musím dělat tady. Ale čím ji udělat? Myslím, že tímhle to půjde. Ne, to není ono. Musím si vzít rtačku. Teď se to určitě povede. Jdeme na to. Co je to? Co je to za hluk? Klídek, právě probíhá rekonstrukce. Tak, díra už je hotová. Teď už jen zbývá to nejdůležitější. Prostrčitý zvířátko. Doufám, že prasátko je ten kamarád, o kterém mluvil Alex. Co to sakra je?
stalo s mým kamarádem? Jejda! Alexi, co je? Jsi v pohodě? Co se stalo? Zajímalo by mě, co tak strašidelného asi viděl. Co je to? Práce s psíma ušima? Ojoj! Prasátko asi není tím kamarádem. Budu hledat dál. To je smrad. Je čas umýt boty. Ticho, ticho. Miláček spí. Přišel se podívat na tatínka. Stát. Nejprve do každé se znáte. Ano, tady je naše fotka. Tak to už nám žádné otázky. A můžu si porazit dětem? Ne, to ne, on spí. Tak to pak jo. Chápu. Okay. Tak běžte. Můj miláček. Alexi, už jsme se tady. Ty mě nepoznáváš? To jsem já, Mila. Tentokrát jsem ti rozhodně přinesla tvého kamaráda. Podívej. Je to on? Miláčku, kamaráde. Konečně tě vidím. Pojď sem, ty můj sladoučký. Kdyby se dělal, jsem po tobě stýskalo. Mám pro děti dáreček. Tak. Ale, co se to tu děje? Milo, tak to už je moc. Konečně jsem tě dostala. Teď budeš sedět přesně tam, kde Alex, rozumíš? Ne, prosím, to není moje chyba. Chtěla jsem jen pomoct. To je hrůza. To jsem opravdu ve vězení. Prosím vás, nechte mě jít. Ne, ne, ne. Bavte se, vyhrdličky. Ne, pomoc, pomoc. Jistě, my jsme velmi pozorné. Podívej, zde, jak se ten ostrov jmenuje? To je legrace? To není vůbec legrační. Už neví poslouchat tuhle nudu. Radši bych si dal pár lahodných želé očí. To je lahoda. Tenhle geniální nápad mi napadl včera. Seděla jsem v pokoji, točila globusem a jedla se oblíbené želé očka. Pak jsem si uvědomila, že se ten globus otevírá. Což znamená, že se do něj dá nacpat celá hromada lahodných želé očí. To je co? Ale nejste jediná mazaná, já mám taky něco. Myslíš, že je to obyčejný obal na mapy? Ne, není. Je to skutečná krabice od chipsů. Víš, jak jsem to přišla? Včera jsem si dělala úkoly ze zeměpisu a jela jsem bramburky. Náhodou jsem krabičkou chipsů začala strkat mapu. A pak jsem si uvědomila, že tubus mapou vypadá velmi podobně jako tubus s bramburkama. A došlo mi, že bych toho mohla mazaně využít. Benzi, jsme fakt dobrý. Holky, nemluvte. Radši se podívejte na tabuli. Aha, ničeho se nevšimla. Přiznejte se, kde máte jídlo? Vím, že tu něco máte. Já vás sleduju. Nikdy ho nenajdeš, haha. Cože? Nic. No dobrá. Je čas na hodinu výtvarné výchovy. A budete kreslet tuhle lepku. Můžete začít. Wensley, podívej. Myslíš, že je ten obyčejná modrá barva? Není. Je to jedlé. Hustý, co? Jedlá barva? Ani ne. Jen jsem tohle malovala a zároveň se pochutnávala na lahodných sladkých gelech v tubách. Ale moje štěstí netrvalo dlouho, protože jsem se jednu chvíli omylem smetla barvu s tekutým gelem. A tak mi ta barva skončila v puse. Bylo to strašně nechutné. Ale právě v té hruze jsem si uvědomila, že tuby s barvama a tuby s gely se úplně které zeznání. A tak jsem se rozhodla, že gely přelou do tubiček od barev. Udělala jsem to obyčejnou injekcí. To jsem chytrá, co? To koukáte. Byla jsem tak ráda, že jsem to vymyslela, protože mi bylo jasné, že učitelka nic nepozná. A já se budu moc na hodině vychutnávat ty sladké gely. A ještě jsem se rozhodla udělat to samé se všemi tubičkami. To je
je tak výborný. Úžasné. Ale nejsi jediná, dneska přišel se skvělým nápadem. Podívej, kolik mám sešinek Oreo. Taky jsem tohle malovala a pochutnávala se na sušenkách. Pak ruka omylem schodila balení Oreo rovnou na barvy. A tehdy jsem si uvědomila, že ty Oreo vypadají úplně jako barvy. Tak jsem barvy vyndala a místo nich jsem dala Oreo. Podle mě to byl prostě geniální nápad. Učitelka prostě nic nepozná. Souhlasím. Zase vyrušujete holky? Možná jste se rozhodli jíst? Tak kreslete, a to hned. No dobrá. Wednesday? Jo, už taky začínám kreslit. Co je to za nesmysl? Dejte mi ty vaše barvy. Vždyť to ani nejsou barvy. Jsou to sladkosti. Říkala jsem vám, žádné sladkosti. Vítejte u fascinující matematiky. Wednesday, podívej. Vypadá to jako nejbyčnější kalkulačka popit. Ale ve skutečnosti je to jinak. Místo knoflíků tam mám se oblíbené bombony Skittles. Tenhle nápad mě taky napadl, když jsem se dělala domácí úkol. Jestli jsem nedělala matematiku jenom tak, zároveň jsem jedla Skittles. A pak mi pár bombonů spadlo rovnou na kalkulačku. Tehdy jsem si uvědomila, že ty bombony by se skvěle hodily místo tlačítek. Vzala jsem lepidlo a opatrně ji přilepila. Dopadlo to skvěle a učitelka nic nepozná. A já se na hodinu matematiku budu vychutnat marshmallows. Víš, jak mě to napadlo? Seděla jsem doma a dokončila svůj bezvadný román. A jedla marshmallows. Pak jsem otočila stránku a uviděla nějaký trapný vzkaz. Musela jsem ho rychle vymazat. Ale omyla jsem si místo gumy vzala marshmallows. A tehdy mě napadlo, jak jsou si podobné. Takže jsem gumu vytáhla a místo toho tam dala dvě marshmallows. Jsme tak dobré. Co je to za hluk? Holky, nerušte mě. Pojďme se pustit do příkladu. Fú, nevšimla si toho? Holky, čas na biologii. Nezapomeňte, že takhle vypadají netopíři. Annie, podívej, já mám taky netopíra. Ale mnohem chutnější než toho, kterého má paní učitelka na tabuli. To je vážně super. Napadlo mě to úplně náhodou. Jedla jsem netopíry a uvědomila si, že mi přikáže jí vlasy. Tak jsem se rozhodla, že se je připnu. Ale to se nestalo. Místo toho jsem se netopíry přidělala na ten skřipec pomocí jídlého lepidla. To je nápad, co? Dopadlo to nádherně. A byl to geniální nápad. Do dneška jsem na sobě moc pyšná. A učitelka nic nepozná. A podívej se, co jsem myslela tentokrát já. Myslíš si, že je to hezké a nebyklé pero? Ne, není. Je v něm celá hrst lahodného šmáku. Miluji popkendy, ukaž mi to. Ležela jsem na posteli a dělala si poznámky do osobního deníku. Jasně, že to nedělám bez ňamky. Jedla jsem šmivý prášek. A v tu chvíli jsem si všimla hvězdíček v mém peru. A uvědomila jsem si, že bych je mohla s tím šmákem vyměnit. Hvězdičky jsem vysypala a místo nich nasypala šmivý prášek. Myslím, že to byl geniální nápad. Tak holky, co tady děláte? Co se tu máte sladkosti? Já je stejně najdu. Tentokrát mám sebou dokonce lipu, aby mi nic neuniklo. Fajn, tentokrát tam opouštím. A zase se toho nevšimla. Začínám být nějaká unavená. Annie, nech toho, zůstaň vzhůru. Jo, chtěl by to trochu kafe. Ještě, že tu dneska mám, to správný kafe ze Starbucks. To mě určitě udrží vzhůru. Ty, jak jsi to zamaskovala? Miluju Starbucks. Úplně jednoduše. Vymyslela jsem to dneska ráno, když jsem si balila věci do školy. Moc jsem se sebou chtěla vzít kafe, ale vše jsem si uvědomila, že dávat se do batohu, to by nebyl nejlepší nápad. Pak jsem dostala geniální nápad. Co by se stalo, kdybych to kafe schovala do mého držáku na tušky? Učitelka se hodně určitě nepodívá. To je fakt super. Tentokrát jsem si taky vzala něco k pití. A tady je brčko. A kam vede? Rovnou do báglu, kde mám schovanou láhev koli. Hustý. Taky jsem to vymyslela dneska ráno.
Když jsem si byla lavici, uvědomila jsem si, že velikost láhve koly dokonale odpovídá velikosti mého batohu. Tak jsem se rozhodla, že se pokusím propašovat kolu do školy. Stačilo jen trochu zamaskovat to brčko. A asi se mi to povedlo, protože toho brčka si nikdo ještě nevšiml. Takže se můžu pochutnat na své milované kole. Venzdy, hele, ty chutnáš moje kafe a já chutnám tvoji kolu. Tak jo. To mám skvělá selfiečka. Skvělá, nech toho, Annie. Nancy, jen předstírám, že používám telefon. Ve skutečnosti mě zajímá to pouzdro, které je pokryté nejrůznějšími dobrotami. To mi nenapadlo. Tohle mi napadlo díky tomu, že jsme v prvou chvíli byl telefon. Hrála jsem hry a jedla žele bombóny. A pak se mi telefon vybil. Tak jsem si řekla, proč neskusit ty dobroty nalepit na pouzdro telefonu. Paní učitelka by si to určitě nevšimla. Tak jsem doma se sbírala všechny sladkosti, co jsem měla. Vzala jsem jedla lepidlo a přilepila se na pouzdro telefonu. To byl geniální nápad, co? Já tě teďka taky udivím. Taky to mám nalepené bombóny, ale na obale a na botě. Podívej se na všechny ty bombóny M&M's. A nejlepší na tom je, že každý z těch bombónů můžu kdykoliv odlepit a sníst. Hustý, ruce pryč. Ještě jsem ti neřekla, jak jsem tohle vymyslela. Zrovna jsem se sundávala boty, když se najednou napadlo, že paní učitelka se na boty nikdy nedívá. Takže bych toho mohla využít. Myslím, že to je lepší místo, kam schovat bombóny. Takže jsem bombónami oblepila celou botu. To byl geniální nápad, co? Je to prostě neskutečné a taky dost pohodlné. Holky, o čem se to šeptáte? Co? Víte se obaly a boty? Je mi špatně. Asi omdlím. Co je to s ní? Asi to špatně pochopila. To nevadí, ať se odpočine.